Ahoj všichni, tady Luce, já se vám zase hlásím po strašně dlouhé době a jsem tady s takovou extra novinkou, na kterou si myslím, že se mě ptalo hrozně moc lidí, těšilo se na to spoustu lidí a přálo si to spoustu lidí, včetně mě. Tady za mnou teď uvidíte něco, co vám asi napoví, o co se bude jednat. Takže... Co to je? Co tady tohle je? Přesně tak. Udělala jsem si radost a řekla jsem si, že je už čas, abych si splnila svůj sen a budu mít králíčka. Přesně tak. Asi za 2 hodiny ho tady budu mít. Takže teďka se půjdeme společně podívat, co jsem pro něho nachystala, jak to tady mám vybavené a ještě vám k tomu něco povím, jo? Tady mám pro něj velkou klec, je to 120-ková klec. Bude mít tady v rožku záchůdeček. Záchůdeček jsem zvolila tady ten obdélníkový, protože jsem si říkala, že je takový větší a že to bude mít třeba pohodlnější. Nevím, když se mu to nebude líbit, tak mu tam dám ten rohový. Uvidíme, jak se to časem vyvine. Stejně taky s ostatníma věcma. Co se týče domečku, tak zatím je tady tento, který byl v rámci klece. Uvidím, jak se tam křečkovi vidíte. Uvidím, jak se tam králičkovi bude líbit. A když tak pořídím dřevěný, vím, že ty dřevěné jsou lepší, je to tak i u křečku, takže postupně to všechno dovybavím a všechno zlepším. Mám tady už nachystanou mističku pro králíčka, mám v něm i krmivo, hned vám ukážu, jaké krmivo. Dala jsem mu sem i hračku, vlastně jsou tady otvory, v kterých je pamlsek. Jo, tady vidíte, takže křeček, zase já si chvilku to bude trvat, než se naladím na to, že to není křeček, ale králíček. Takže s tím si bude hrát a samozřejmě důležitá část je seník, ten nikdy nesmí u králíčka chybět. Co se týče klece, klec jsem kupovala na e-shopu a moc se mi to teda nelíbí, v jakém stavu to přišlo, protože jak vidíte, tak tady je šprušlička, která je úplně ohnutá, jo. Mělo by to být pěkně narovnané, takže i to otvírání tady této strany je celkem na prd, takže to budu ještě muset sama nějak kombinačkama spravit. Celkově ta klec se musela úplně celá složit, včetně tady jakoby těch plastů a ty plasty moc nezapadaly do sebe. Jo? Tady vidíte, že jsou ještě takové jakoby malé odchýlky, celkově i tady to patro je takové strašně pohyblivé. Tam vidíte vodu. Důvodem, proč mám tu vodu tam, vím, že by měla být na paječce, ale oni mi k tomu dali tady tuhle napáječku. Nikdy nedejte na napáječky, které jsou už v rámci klece. Je to už podruhé, co se mi to osvědčilo. Stejně tak, jak jsem to měla jakoby u klece pro Muffina, nebo myslím, že pro Muffina, tak i tady. Ta napáječka je na houby, ona prostě protýká. Jo, místo toho, aby to drželo, tak voda kape, kape, kape. Takže jsem to udělala tak, že zatím to bude mít tady v té mističce. A dneska ještě pojedeme koupit napáječku. Dneska, jak králíček přijede, tak ho ještě nechám v kleci, aby si tam zvyknul a potom druhý den už ho pustím. A nachystala jsem mu tady takovou krabici hrabací, kde vlastně má kus nějakého tady z mojeho starého oblečení, takže v tom si bude hrabkat. Doufám, že to nebude kousat, to musím ještě vysledovat. Potom další hračku tady má tady tohle. To vlastně takhle bude vytahovat, jo, a tím se bude prostě bavit. No a potom ještě jsem četla, že vlastně míče mají hrozně rádi, že se po nich takto jakoby koulí a že si s ním prostě hrajou, tak je to super. No a pak ještě tady tuto krabici, to je takový jakoby úkryt, že vlastně vždycky třeba vyleze, schová se tady a tam na druhé straně má taky otvor. Takže ještě může jít tam. Do toho záchůdku jsem dala tady tento kočkolit. No a co se týče jídla, tak jsem koupila tady tohle. Je to verseláka pro junior králíčky. A je to vlastně teďka hlavní strava králíčka, seno a tady tyto granulky. Zatím do toho 6. měsíce by prej neměli žádnou čerstvou zeleninu a čerstvé věci.
ale jakoby ještě nevím, budu volat veterinářovi, abych se jakoby ujistila, jak to s tím jídlem je. Takže je tady další den, včera jsem už králička nechtěla rozrušovat a už bylo blbé světlo, tak jsem si říkala, že počkám na dnešek. A dneska vám teda králička pořádně ukážu a představím. Takže to je Šmudlinka, je to teda holčička a mám ji vlastně z chovatelské stanice. Teprve má 6 týdnů, takže je taková maličká. Jinak, co jsem vám říkala ohledně té napáječky, tak jsme ještě ten den byli koupit tady tuto, která už nám neprotěká. Takže díky bohu, tuhle vám doporučuju, byla v pet centru. Jinak teda Šmudlinka má tady jakoby volný prostor v pokojíku, kde může běhat a má tady teda tu 120-kovou klec, kterou jsem vám už ukazovala. Většinou třeba, když jdu z práce, tak ji otevřu a běhá tady třeba nějakých těch 5-6 hodinek, takže je spokojená, vždycky tady hopcá. Dneska jak na potvoru, když točím, tak musí žrát nebo se čistit, takže nic zajímavého. Takže jo, takže teďka budu mít králička. Doufám, že bude i spousta videí s ní. Byla bych ráda, kdybych to rozjela, protože vím, že jste se na to všichni těšili a já jsem si strašně králička přála, to víte. A myslím si, že by byla škoda nedělat s ní videa. Takže určitě mi do komentářů napište, jaké videa byste chtěli. Určitě uděláme pet tag, kde vám zodpovím na různé otázky, protože teďka mě ani tak jako z hlavy nenapadá, co bych vám řekla. Takže určitě mě napište a uděláme další video. We'll be right back.